Všechny vás zdravím. Při dnešní recenzi doufám udělám radost hlavně fanouškům vetřelců a filmů. Hlavně film z roku 1986 Aliens, což jsou vetřelci. Byla to dvojka. Byl to film, který se Jamesi Cameronovi velice povedl a jak už mnozí kteří jsou téhle tematiky znalí, pochopili, že se bude jednat o obrněné vozidlo koloniální námořní pěchoty, kterou měli účastníci výsadku, který byl poslán na LV-426. Původně bylo plánováno postavit celý vlastně tady ten obrněný transportér od nuly. Ron Cobb, který na tom pracoval, vyvinul design vozidla klinovitého tvaru se 4 obrovskými koly. Nicméně rozpočet filmu byl takový, že od toho upustili a nakonec použili traktor, který získali na londýnském letišti Heathrow od British Airways. Akorát se tam objevil jeden problém, a to, že kvůli používání na vlečení letadel potřebovali, aby tenhle traktor byl hodně těžký, což bylo nějakých 72 tun, a oni zjistili, že když by ho použili v tom studiu nebo v té hale, kde to natáčeli, že by se jim propadla podlaha. Proto vlastně to olověné závaží z toho museli dát veškeré skoro pryč a udělali následně skořepinu, kterou použili na tom transportéru. A teď už jenom pár slov konkrétně k tomuto kousku. Jedná se o výrobek firmy Hiatoys. Je to v měřítku 1:18. Převážná část nebo převážný materiál, který je použitý zde, je plast. Jsou tam nějaké drobné kovové díly. Celé je to osvětleno, vlastně vevnitř jsou displeje, to vám potom později ukážu, zkusím někde sehnat baterie. Je trošku nešikovné, že baterie jsou rozděleny na 2 místech, to vám taky ukážu. 3 baterie vlastně jsou ve spod, osvětlují interiér a přední světla. Další 3 baterie jsou po odklopení tady vrchního dílu, osvětlují vrchní světlomety. Tady ty figurky vepředu je jenom pro porovnání, jak vypadají figurky od Eaglemosu. Jaký by to mělo být 1:18. Tady je desátník Higgs, tady je Hudson. A vepředu je štítek vlastně s označením tady toho obrněného vozidla M577 APC. Samozřejmě, kdo jiný to dělá než Weyland-Yutani Corporation. Jsou tady nějaké údaje. Maximální rychlost 150 km/h. Je tady i výkon, hmotnost 14 500 kg, takže 14,5 tuny. Potom najedu na detail a ukážu vám to. Tak, to by bylo jenom pro úvod zatím všechno. Mrkneme se dovnitř, rozsvítíme to, mrkneme se i na nějaké detailní záběry a budeme pokračovat. Tak, pokračujeme tak, abyste se mi mohli dívat pod ruky. Začnu s nějakými těmi částmi. Samozřejmě kola jsou funkční. Točit se točí, jak se říká v jednom komediálním seriálu Stěrače stírají. Prostor pro posádku. Vlastně přední, trochu to vrže. Přední kanón. Zadní kanón. Celé vlastně to nalížení může si dolů, tak jako ve filmu, otočit, aby když se vyjíždí do vrat, aby si to neurazili o nějaký vrchní rám. Když se podíváme z druhé strany, tak samozřejmě tady u řidiče jsou také dveře.
Dám to zase zpátky. Podíváme se do prostoru pro posádku. Tady ještě, že nám dali tak. Celé se to může odklopit. Můžu vám ukázat, kde seděli vojáci, což teda je trestuhodné, že ten řídící měl takovýhle krásný dlouhý prostor. Jedna figurka, která byla součástí balení. Jedna pulzní puška, která je tady zaražená v držácích. Tak já se to pokusím. Jde to. Tak. Když se podíváte zde, tak je tady prostor pro mariňáky. I samozřejmě se zabezpečovacím rámem, který oni sklopili. Takže v tomhle úzkém prostoru vlastně seděli mariňáci, tady seděl Gordon a tady řídil Bishop. Tak, zacvakneme. Mariňáka posadíme. Já to teďka rožnu. Tak. Bylo by lepší, kdyby nesvítilo světlo, aby šlo vidět krásně, že ty monitory se rožnou. Rožne se i displej. Já to střihnu a zkusím najet, trošku zadělat žaluzie a najet s kamerou tak, abyste viděli dovnitř a mohli si to prohlídnout. Druhá věc, která se zapne, je světlomet tady vepředu. Zde je vlastně přepínač, který osvětluje přední světlomety. Tady se umístí 3 baterie. Svěží musíte sjet dolů, otevřít prostor. A tady je vlastně přepínač pro vrchní reflektor a tady se umísťují zvlášť další 3 baterie. Chápu, že si to chtěli usnadnit, akorát je trošku nešikovné, že 3 baterie se umísťují ze spod, 3 tady. Mohl se tu udělat nějaký kontakt, který po zacvaknutí by sepnul a bylo by vymalováno i pro ten vrchní. Je to takové trošku nešťastné, protože musíte umísťovat tam 3 a pokud chcete zapínat tenhle reflektor nebo světlomet, musíte to odklopit, zapnout spínač. Jinak kola mají trošku vůli, ale to vůbec nevadí. Jak vidíte, je na nich udělaná i patina, takže vypadají jako zašpiněné, zablácené. To samé i tady na boku vozidla, stopy po blátu, špíně. Nevypadá to vůbec špatně, mohli si s tím sice trošku více pohrát i v té přední části a boční, ale celkově to nepůsobí špatně. Super je, že tam jsou ty pohyblivé části, ať už tu jsou tady ty dveře, tady tenhle kanon, nebo dveře u řidiče. Samozřejmě vrchní kanon otáčí na všechny strany, sjíždí dozadu, takže celkově to vypadá docela realisticky a sběratel si to může naaranžovat do takové pózy, jak to vyhovuje jemu. Tak, žaluzie jsem zadělal, aby to šlo trošku líp vidět. Tady vidíme celý prostor vozidla s osvětlenými monitory i z přední
osvětleným panelem pro řidiče. A samozřejmě křeslo, které se posouvá, tak jak to známe z filmu, kdy ten řídící, v tomhle případě poručík Gordon, obsluhoval a viděl monitory všech členů výsadkového komanda, tak jak postupně zhasínali, když si je vzali do parády vetřelci. Ještě tady jako bonus můžu ukázat vlastně popisný štítek, který jsem si nechal extra udělat a koupil jsem si ho od jednoho šikuli, který to dělá, bohužel je až z Ameriky, většinu štítků mám od něj. Jsou tam uvedeny nějaké technicko-taktické data vozidla i výrobce, rychlost, hmotnost a další ty, které už jsem předtím uvedl. Další údaje, které budou spíš zajímat sběratele než fiktivní technicko-taktické data, jak je zamýšleli filmaři, budou rozměry délka. Snažím. Je to nějakých 49 cm, čili skoro půl metru. To je délka. V nejširší části 30 cm. A na výšku, což bude teda hlavně až teda po tu dělovou věž, 17 cm. Napájení, jak už jsem uvedl, jsou takové ty baterečky, ty malé, ty čočkové, nevím teďka přesně označení. 3 se vkládají do spodvozidla a 2 se vkládají tady na střechu, která se dá odklopit do té spodní části. Tohle bylo od společnosti Hiatoys, co si ještě tak pamatuju, myslím, že to bylo od tohoto výrobce představeno poprvé, myslím, na Comic-Conu v San Diegu v roce 2016, takže už taky starší kousek. Jinak ještě chci uvést, že Hiatoys udělala ještě potom reedici, kdy bylo v podstatě to identické vozidlo, k kterému ještě byly přidány takové plastové plameny, které si tam málo kdo dával. Koukal jsem na to, špatně to drželo, nevypadalo to moc dobře, bylo to takové prostě hračkózní. Jo. Ty plameny, všichni víme, já aspoň teda nejsem jejich příznivcem u čehokoliv, ať už to je u soch, u figurek, někomu se to líbí, je to jeho věc. Takže tímto bych asi tuhle recenzi ukončil.
Doufám, že se aspoň trochu líbila a příště zase u nějaké jiné a u jiného sběratelského kousku. Já se s váma loučím zase tím obligátním sběratelství. Zdar.